Já jsem měl ve vykřičník sob s pokčem vlastně. On už tam nemůže být. A já jsem dead. A proč tady 1000 lidí, mě já dostal stream snipe. On může být hodný a může to dát na 140. Nebuď L. Nebo to nejspíš dál, teď to dál na to. Díky, strach se. No a ty mi třeba vyhul, koko, to je blej. On tě se zase bude chajím, Nedrik taky si vzal hypotéku, aby po lidi vklal sami. Velkým streamerům. A ty se nevěděl, po stream, že jsem měl 20. Ty pičo. Kámo. Ok, šedá MK, že nejhorší MK, ty kokot. To není možný mít takhle trash bloom dvakrát po sobě. A ten typek mi prostě bude utíkat, ty kokot, protože si myslí, že tam asi najde... Ty kokot, to už mě fakt vyhulala. Ten ho chce taky asi. Au, ty močko, kamo! Pojeb se, však beru. Ještě jednou mě hitne, tak nedopadne moc dobře. A, to, užívej kokota. On hraje jak píčus. Kam, co to je za kokota? Tě mrdám, se tady nebudu s tebou fightit, vole. O! Oh, to ok, jsi nejhorší hráč, teď kdo po něj střelil, je nejhorší hráč na planetě. Tak to jsi nejhorší legit. Ten je nemůže zabít, to je nulová šance. Stranej nula ping. Ty píče, co zas bude? Co zas vymyslí? No jako kámo, jsem už u tebe, nevím jak mě chceš snipnout, no. Prostě bude čekat v tom boxu. On má dvě broky, no mě je nablití, já to pomysl. Cípni! Nice! Ještě si to editnul, jak idiot. Ty piče, on prostě hraje Dragon Shotgunu a ještě taku do zálohy. Sekunda. Nechal jsem se nachytat na tuhle past. Pasti na blbečky, aaaa! To je God Gamer ovšem. Pičo, kolik vás je najednou tady je? Budeš krenkovat? No nevidím, co pičo ten úhel nesnáším ležit. What? No samozřejmě, hitni mě. Oh, je prostě dá skrz schody, kámo. Tak to je cringe. A zase, nice. Kam ještě jednou mě hitni skrz ty kokota a zabiju tě skrz, chápeš? Naru ti tu taku skrz naskrz. Ty vole, prostě poslední setina, kámo. Přeleči, nemůžu být víc unlucky. Prosím, popni to. Dobrý, to stíhám. Ty pičo, už mě se rak hraje, ale... Co to za playstyle jako tohle? Tak hraje jak namrdanej, no prostě. Kámo, můžeš mě říct, co je tohle za tejpka, jak hraje? Legit mi vyhol.
cenu naholdit. Aha, já tam ani neuvidím skrz tu zónu. Nebo uvidím možná tady z někde, z nějakého úhlu. Tady bych možná mohl na ně vidět, ne? Byla rychlý, ne? Nebudu z něho mít žádný hýle, jak stý dynamo je blý. Já nechci kámo takhle fightit 1v2. Ježiš, dobrý já mám, no. No, zajebte se, no. To bylo unlucky, bro, ale. Ty piče, ježiš, tak tohle je cringe. Dobrý. No je za... Ty máš 8 kilo, ty magoříš. No jo, a dostávám zase poušele. To dáš. Magor blázen. Magor blázen, zabiják, nájemný vrah. Jsem já, chápeš? To jo. O tomhle bych nefunkoval. Tak věděl, že mě klame. Dávně mu tam tady přes replay, ještě než tam měl tu stříku. Ale to jsem mohl, no. To je hrozně otravný. A pak si hned nachystej stěnu vedle něj vpravo a on tam bude. Uvidí. Já nemůže dát ani hit na takovou dálku, kurva. A jsem s tom staršíma z matra, ježiš. Čekaj, to jako fakt nebude sprayovat, já. Kamušek jde do zóny, prosím tě, použij aspoň průměrný kvet, kokota. Prostaví schody, Elko, no, on se bojí. A za ním je hned další tape, kurva. Co jinýho mi zbývá. Aha, ne tady. Tady je hned další borec prostě, ale. A tamhle to docela umí. Dobrý, tam ty schody. Dobrý, čelej. Blázen, ty vole, ty máš aim jak borec. Tady je hned další tapek, ale do piči. Ale nepušuje mě aspoň, že tak. Aha, jeho někdo totiž pušuje. Není tady nějaký brick? Asi není, co? Měl zlatou ten koko, to kde vzal. Ty vole, on prostě čupne, kámo. To mě pojeb. Já mu potřebuji vzít ten high, tady tomu borcovi. Jenomže... Máš 20 do srdě. No já vím, ale tak dostanu beam, že jo. Kámo, čím jak hraje. Ježiš, ty pičo. Kámo. Prosím tě, do piči, nehraješ World Cup, kámo. Z to posraný arény. Mám plán. Jdi nad ní tady už. Tady začne třeba dělat 90 nebo něco nahoře. Prosím, nebyl v fajtě se mnou ty kokota. Já nemám matro, stejně ho potřebuji zabít. Proč mám tuhle snipu do píči, to je ta nejhorší snipa, legit. Au, kapse. Já tady nejsou v zóně ještě. Já nemám matro, kámo. Tady nejsou v zóně. Já nemám matro, pomoc. Potřebuji nějak rozjebat. Spadnu dolů prostě.
nevím, pode mnou jsou dva tejpci a jako... Já nechápu, jak se ještě nezabili. Co tam jako dělají do píči? No, konečně. Ne. Ne, tady pořád jsou dva. Kamo. Kolik je tady lidí do... Dobrý, ten byl žralej, přesně takovýhle refresh jsem potřeboval. Dobrý, já si beru ty splashe, píčo, to kolik jich měl? On je full matra! On je všechno full, to ti zajebalo! Píčo, co to je za arény, kámo? Budeme jen bůh zvanda? Nevím, praktiz na solo cash cup, jak tak vypadá. Ten je na hit prostě. Nevím, já nevím, kolik tam dole je těch tejků, já nechci pushovat, kámo. Tak já mám všechno zatím. Mám full matro. Potřebuji pushovat nutně. Co bym, že tam naskočím, piče, a budu v sandwichi. Prosím. Nemám zónu, kurva, ale. Počkej, tady snad nikdo není, ne? Snad ne, kurva. Sarně ten tejpek na tom druhém háje, kurva. Kdo začne spamovat. Ty píčo, jak jsem nedal ani hit. Že jsi hroznej noob. Já jsem hroznej noob. Mám úplná noobka. Ale strašná. Bude rotovat. Musí jít do piče. No, on mě prostě bude sprejovat. On musí jít, ale bude mě sprejovat. Bude sprejovat také tělo. Důležitá. Pičo, to co tady, jak všichni lítaj, ne? Čo zabiják docela. Co co zabiják ty vole? To je blázen, monstrum. Mám moc malou podložku. Třeba matro, ale... Nepotřebuješ, jak máš to naléž, jak máš tisíc skoro. Pravda, retro, pravda. Ale víš, jak se to říká. No, čem jak hraje třeba ten borec. A my jsme nás dva. Tak pojď, kdo má víc bounce padu, bro? Matra. Ahoj, jebu. No, mě podkope prostě. Když si prohráš, tak jsi fakt blot. Kolik toho má? To jsem si všiml všem. To nesnívám. Tvoje, kolik má to? Já jsem dead. Let's go, ty pičo, co to bylo za hru? To bylo jít cash cup, ty kokot. Ty pičo, to co bylo?